Pane trenére, velká gratulace k tomu dnešnímu vítězství. Jak hodnotíte utkání s Kladnem? Tak já prvnřadě jsem rád, že jsme získali 3 body, už musím říct, že jsem v tom moc nevěřil. My jsme do utkání dneska nestoupili dobře, první třetina byla bojácná z naší strany, něco málo jsme si v kabině řekli, že s takovým výkonem Kladno nemůžeme porazit a že mu nemůžeme ani konkurovat. Já si myslím, že od druhé třetiny se ten výkon pomalu zvedal, až nakonec vygradoval v posledních 10 minutách dnešního zápasu a musím říct, že po tom, co jsme absolvovali ty cesty, dálky, cestování autobusem, zápasy obden, tak kluci podali dneska heroický výkon. Ten rozhodující gol byl v skutku neuvěřitelný, padl skutečně těsně před koncem řádné hrací doby. Už jste někdy něco podobného ve své bohaté kariéře zažil? Tak já bych teď bych hál, určitě bych si nespomněl na žádný takový utkání, ale v takových utkání už byla řada, když jsme otáčeli zápas v posledních minutách a někdy se to povedlo, někdy se to nepovedlo, ale v poslední vteřině a ještě s takovým soupeřem a před takovou atmosférou, před takovýma divákama, jak dneska, to ještě jsem nezažil. Myslíte si, že právě ta bouřlivá atmosféra má mohla pomoci k tomu 3-gólovému obratu? No, jedna z taktických věcí dneska bylo jít důrazně do Kladna, abychom strhli diváky a ti nám pomohli a povedlo se nám to vlastně až od poloviny utkání a musím říct, že diváci potom jednoznačně byli ten rozhodující faktor, který nás hnal v tom závěru k vítězství. Ideální výsledek před tou pauzou, která vás teď čeká? No, nic lepšího nás nemohlo potkat, jako věřím tomu, že se bude líp trénovat a všechno a připravovat se na další část soutěže. Jak využijete tu pauzu, která teď bude právě následovat? No, v prvé řadě dáme klukům pár dnů volna a pak máme naplánovaný 2fázový tréninky, posilovnu, rehabilitaci, takže musíme se znovu kondičně dát dohromady i herně, protože teď v poslední době už to bylo takový hodně rozházený, hodně řada zraněných hráčů, takže jsme neměli kompaktní pětky, ani ta hra nebyla úplně nejlepší, takže chceme se vrátit zase zpátky k nějaké sestavě, která bude stabilizovaná. Pane trenére, děkuji za rozhovor, ať se daří.